Dámy a pánové, dobrý den. Děkujeme vám za váš zájem. Je to pravděpodobně poslední prázdninová tisková konference před posledním týdnem schůze poslanecké sněmovny. Rádi bychom se vyjádřili k těm zásadním prioritám, které tady vláda prosazuje. Když se s určitým nadhledem zamyslíte nad tím, co skutečně vláda prosazuje, tak zjistíte, že ignoruje veřejné výzvy, že ignoruje veřejné zájmy a to, co prosazuje, jsou soukromé zájmy některých soukromých skupin a některých oligarchů. Shodou okolností tento týden reprezentuje tuto prioritu vlády. Je několik témat, kdy vláda upřednostňuje soukromé zájmy před zájmy veřejnými a nejkřiklavěji to ukazují dva příklady, se kterými vás teď chceme seznámit a které konec konců na pořadu sněmovny tak či onak budou. Je to jednak elektronická evidence tržeb. Nikoliv z těch či oněch propagandistických článků, těch či oněch Babišových médií, ale z Eurostatu, protože dnes už v podstatě jako Eurostat můžeme brát jako jediný objektivní zdroj informací, tak z Eurostatu zjistíme, že zavedení elektronické evidence tržeb neznamená žádné zvýšení inkasa DPH do státního rozpočtu. Naopak znamená úbytek tisíců, a dokonce statisíců soukromých podnikatelů, což je otázka, zda si opravdu tahle země většinově přeje. Ale především, a to už Eurostat těžko může zachytit svými statistickými systémy, tady dodnes nebylo zdůrazněno to největší riziko. A to riziko zní zneužití informací. Prosím, abychom si uvědomili, že největší producent potravin v České republice, což je majitel Agrofertu, si z pozice ministra financí chce vybudovat dokonalý monitoring, který mu v reálném čase poskytne všechny potřebné informace o situaci na trhu, finančních operacích a finanční kondici jeho konkurence. Tady chápeme, pokud něco takového je možné zřídit, že o něco takového stojí Andrej Babiš v pozici majitele Agrofertu a ministra financí v jedné osobě. Ale dost dobře nechápeme, proč něco takového chtějí zřídit i jeho koaliční partneři. Proto TOP 09 apeluje na sociální demokracii i na KDU ČSL, aby se nepropůjčili tomu, že za miliardy z peněz veřejných rozpočtů, tedy daňových poplatníků a další miliardy z nákladů živnostníků neudělají nic jiného, než že pro majitele Agrofertu vybudují online monitoring trhu. On bude vědět nejenom to, co bude v 10 dopoledne, ale co bude ve 2 odpoledne, co v kterém městě, jaká firma, která mu konkuruje, v jaké finanční kondici, co komu prodává a za kolik. To je naprosto neuvěřitelné. Proto to může fungovat jenom v Chorvatsku, kde Babišův kamarád Ivi Todorić si to dokázal prosadit a Babišovi předvedl, jak je to úžasné. Jak pak ten trh patří jenom jemu, když má tyhle informace. Od té doby to Babiš chce. Výsledkem tohoto projektu by nebylo narovnání podnikatelského prostředí, jako po hříchu říkají někteří vládní politici a bohužel i někteří moci poplatní reprezentanti například hospodářské komory říkají, že to narovná hospodářské prostředí. Naopak, to totálně zdeformuje hospodářskou soutěž, protože jeden z nejsilnějších účastníků té hospodářské soutěže bude mít k dispozici informace, díky kterému nebude mít konkurenci. Nebude to tedy
narovnání podnikatelského prostředí, ale bude to totální pokřivení hospodářské soutěže a podřízení příslušného trhu jednomu jedinému oligarchovi. Nemusím snad zdůrazňovat, že se svobodnou, s koncem svobodné soutěže končí i svoboda každého jednotlivce. Proto TOP 09 udělá všechno proto, aby tento zákon, který neslouží veřejnosti, který slouží pouze soukromým zájmům, nikdy nebyl přijat. A v této blokaci spatřujeme obhajobu veřejných zájmů proti soukromým zájmům bezohledných oligarchů. Druhý příklad, ono by se jich našlo mnoho, ale já vás nechci zdržovat, tak uvádím jenom ty dva. Druhý příklad je daňová podpora biopaliv, která je rovněž zařazena na program této poslanecké sněmovny, kdy vzhledem k tomu, že máme 7. července, tak je potřeba, abychom přiznali do celého světa, že již 7. den porušujeme své závazky vůči Evropské unii, protože od 1. července Česká republika zcela vědomně se souhlasem všech vládních stran porušuje své závazky vůči Evropské unii, protože se ocitla v režimu nepovolené veřejné podpory výroby a distribuce čistých biopaliv. Na řešení této situace bylo dost času, dokonce byly i návrhy, které by dokázaly vyřešit. Dokonce paradoxně tím nejzásadnějším návrhem byl návrh poslance Karla Raise z Hnutí ANO, který navrhoval k 30.6. ukončit daňovou podporu čistých biopaliv a tím bychom přestali porušovat své závazky. Poslanci vládních stran, strany Lidové, ČSSD i ANO 2011 na pokyn svých šéfů se rozhodli vědomě upřednostnit zisk agrobaronů před závazky České republiky vůči Evropské unii. Tím, že nebyl podpořen pozměňovací návrh Karla Raise, vědomě všechny vládní strany řekly, pro nás je zisk českých, moravských a slezských agrobaronů, z nichž největší agrobaron je první místopředseda vlády, mnohem důležitější než naše závazky vůči Evropské unii. A my od 1.7. nebudeme plnit své závazky vůči Evropské unii, protože by Andrej Babiš a jeho kamarádi neměli své zisky. To vláda řekla a to také plní. A Česká republika je teď v roli poškoláka, která je v roli nepovolené veřejné podpory, protože pro lidovce, socialisty a poslance hnutí Agrofert, hnutí, pomozte mi, prosím. Ano, poslance hnutí ANO, kteří jsou součástí divize Agrofert, byl zisky agrobaronu mnohem důležitější než závazky České republiky vůči Evropské unii. Přímou odpovědnost za důsledky tohoto kroku nesou všechny tři vládní strany. Tu největší odpovědnost nese logicky pan ministr Jurečka, který tuhle nesmyslnou politiku prosazuje. Proč ji prosazuje Andrej Babiš, to všichni víme, protože z toho má miliardové zisky na úkor veřejných rozpočtů sám pro sebe. Proč ji prosazuje pan ministr Jurečka, to se můžeme jenom domýšlet. V každém případě TOP 09 nikdy nespochybní princip povinného přimíchávání, který je nařízen Evropskou komisí, ale nikdy nebude souhlasit s principem daňového zvýhodnění čistých biopaliv, který je financován ze státního rozpočtu. Já vám děkuji. Dobrý den, já děkuji za slovo. Já bych jenom krátce navázal na slova, které tady řekl pan místopředseda Kalousek. Je třeba říct, že ona podpora biopaliv je mimo veškeré trendy
veškeré evropské trendy. A je to vidět i na tom, že Evropská komise nyní váha s notifikací programu. Tento program dodnes nebyl notifikován. Je třeba si přiznat, že vláda České republiky tím, že předložila tento návrh do sněmovny a doposud nezajistila jeho schválení, udělala chybu. Chyby, myslím si, může udělat každý. Je třeba ovšem si tu chybu přiznat a tohleto bych očekával od předkladatele těchto novel. To znamená od pana ministra zemědělství Jurečky. To, že onu novelu stáhne a umožní sněmovně pracovat bez této podpory. Děkuji.